Ahoj, já jsem Frdiák.cz a já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska je to opět ze Sliteria. Já jsem teďka chvilku po tom videu přemýšlel, 5 minut po tom videu, 3 možná. Jsem přemýšlel a přemýšlel, jestli tu hru ještě vůbec jednou natočím. Tak dobře, tak já ji ještě jednou natočím, no samozřejmě víckrát, uvidíme, jak se vám to bude líbit. V minulém videu, že jo, jsem se trošku vyrageoval, ale to nevadí, že jo. No, co tomu vadí, že jo. Tak prosím. Tak, teďka se začneme soustředit. Jej, já to konečně dal. Wow. Trošku lepší datek. Ale blbej konec, jo. Že jsme tohle obklíčili. Ne, tak to ne. To je moc velký. Ne, ale já jsem asi moc malý. Yes. Ale trošku budu víc velký. Jej. Tak. Teďka bychom mohli obkroužit, ne? No tak asi ani nemusíme. Tak už mám 2000 bodů. Zkusíme je překonat. Ne, minule jsem byl kousek od toho, tak uvidíme, či překonáme hranice 10 000 bodů. Hrozně moc bych se dopřál. Minule jsme měli 8200 asi. No prostě 8000 tam určitě bylo. Uvidíme, či dneska pokročíme tu hranici 1000 bodů, tak uvidíme. Když se větší, už je to trošku, už se víc bojíte, protože ty malí vás nejvíc štvou, že? Je prostě klasika. Oni jsou navíc. Plus rychlí, plus že jo, jsou to. Si vám kazí hru, už máme 3000. Prostě vědou přes vás a prostě malý, prostě vás zabijou. To je prostě. Ty kamo, ten dává jiný boosty. Wow. To je jiný. To je prostě jiný. Plně. Tak. Kamo, proč dáváš boosty? Na co ti to bude, akorát si vyplejtováš body. No, ty pak zase žere, že jo. Wow, on umřel ještě. Už víte, proč takhle, když vás někdo obkroužuje, nepoužívat boost, že jo. Ty vodo, takhle nějaký zásek tady byl. Doufám, že teda na videu to bude v pohodě. Yes, asi ne teda na videu. Si myslím, že to asi nebude v pohodě. Tak. Dívar. 3 minuty. A kolik máme baterie? Padaj. Kámo, tam mě předžene, že jo, tím boostem. Yes. Máme 5000. Tak prosím. Ještě dalších 5000 a máme to. To byl trošku větší risk. Ty vado. Yes! Naboural do mě. Bobec. Jo, ne. Proč jsem to... Jsem v pohodě. Vůbec jsem si nevšimla toho topu, ale asi jsme v topu byli.
Tývar nějak bylo, že bylo tak. Jo, dobrý. Tak. Pojď. Ne zase, co tam mám? Jo, ale jau, to bolí, ale. Že nás snaží obkroužit. Štýl. Mě zajímá, jde do mě nabourají. Nebo já do nich. Yes, ne, já jsem to měl. Já už jsem to měl, yes. Ne. Wow, to fakt dal. Wow, okay. Ne, mě to otevřít, ne. Ne. Jej, už nabourej. Prosím. Ne, hlavně ne, ale ona do mě už nabourá. Že to fakt jako mě to nebaví. Mě to jako nebaví. Už bouráš, no, hurá, ty no. No, hurá, no. To trvalo. Já už mám 1000 bodů. To je blbec. Už víte, proč nepoužívat boost. Už víte asi, proč nepoužívat boost. Já radši jedu potom moc asi, protože tady taky může něco být. Tak, dobře, takže obkroužíme tohle, jestli ho dáme, tak jsem rád, jestli ne, tak jsem nerad. Čo, já chci dneska ale fakt to, no, čekám na tu hranici. Cípně. Jísi. Tak ne, tak to jísi teda není. Já jsem se na bombon, asi budu trošku čamtat, ale doufám, že vám to nevadí. Tak. Wow. To bylo jen tak, že jo, to bylo štěstí, že jsem se otočil, že jo. Kamo, když ho nezabil, tak do něj nabourám. Jo, když ho nezabil, yes, aha. Když ho nezabil tím ocasem, tak jsem asi no. Tohle jsem nevěřil ani, že vyjde. Jsem věřil. To je taky bylo těsný, já když nechcíp, tak tak to ne. Tak kdyby nechcíp, tak já taky chcípnu, no. Já tě pustím. Nepustím. Tak. Kurňa! Dneska asi možná ani tenhle díl nepřekročíme tu hranici. Wow! Prosím. Yes. Pojď, chcípnu. Tak musíš chcípnout. To bylo rychlý. Všichni, já si tady ty hodí poslouchaj. Chcípneš. Já se o nemluvím. Hej, kamo. Odsaz? Ty vado. Na toho kruhu ani chudák nevejde. Musí takhle kroužit. Ne. Yes. Tak, pojď. Tebe nebo nic. Yes. No záleží, jestli ho taky obkroužím, že jo. V hodně případech se mi stalo, že už ne. Tyjo,
Yes. 4000. Super, ty. Uvidíme, či překročíme dneska tu hranici, či ne, ale sadím se, že určitě asi ne. Tohle se vůbec nevyplatilo. Tak. Snap to. Da. Já už na to kafu. Tak, dáme ještě jednou. Teďka kolik dáme max bodů? Zajímá mě to. Ne, tomu ještě jeden pokus. Jestli zklamu... Yes! To bylo ale těsně. Kámo, to je jiný booster tohle. Ten se nezdá, ale. What? Jo, z 800 už můžu jako obkružovat. What? To ani nevím. Děláme pyramidku. Trojtou, yes. Zase. No, toho jsem jednoho i zabil. A zase no jedna půra, už to radši nebudu riskovat. Dej! Ne! Co? Dobře. Já se s vámi prostě kloučím, doufám, že se vám tohle video líbilo. Já doufám, že teda jo. A dneska je to konec teda a můžete lajkovat, odebírat, sdílet, komentovat. Budu za to moc rád a zatím čus.